doleve dva rychlé kouče, a doleve tři dlouhé, konec utáhne pět, a do... Doprava 1, 80, brzda pravá 53, dobrý. A tak dneska jsme testovali před rally Kostelec z našeho Citroena C4 VRC s Mirkem. Test proběhl naprosto v pohodě, jsme tady na červené vodě. Testovali jsme celé odpoledne a uvidíme, jsme co nejlíp připravení na Kostelec a samozřejmě budeme tam chtít vyhrát. Čili to je C4 VRC. No, pořád se s tím učím, ale sbíráme zkušenosti rychle, nikdy až moc rychle, takže snad to zítra uchvatne. Cíle! Hej! Je to tam, dík! Dobrý Citroen.